Tak, ahoj, máme tady dneska další školu Roberta Rosenberga. Dneska se zaměříme na stínový box nebo shadow box. Co to znamená? Je to souboj s imaginárním soupeřem. Několik základních chyb, který většina lidí má, zvláště začátečníků, že vlastně chodí do toho tréninku a stínují tak, že vlastně stojí na místě, hlava se nehne, jo, a dělají různý pohyby. Většina z nich se ani nepohybuje na zemi, ale pouze střídají různý úder. Což je samozřejmě velká chyba, protože stínový box má navodit atmosféru normálního zápasu. To znamená, normálně pracujeme s tím tělem, normálně fungujeme. Takže stínový box normálně pohybujeme se po celý tělocvičně, představujeme si, kde je to soupeře, boucháme. To znamená, snažíme se měřit nyní pásma. Můžeme používat spodní pásmo, což znamená od gumy trenek po prsa, můžeme používat horní pásmo od prsou na hlavu. Snažíme se vymyslet co nejvíc kombinací, snažíme se vymyslet co nejpředsvědčivější útok. To znamená, používáme duckingy, můžeme použít zajste, můžeme použít všechno, co už jsme se naučili, všechno, co jste viděli. Důležitá věc je, bylo by dobré i pro ty z vás, co jsou doma, aby používali boxerský budík nebo si hlídali hodiny a snažili se 3 minuty pracovat, minutu odpočívat. Další důležitá věc je, při stínovém boxu bychom furt měli koukat před sebe, furt bychom měli hledět na konec té úderové plochy mezi těma klouby. Snažíme se samozřejmě i třeba kombinace dlouhý spodek, vršek, prostě navazujeme na to. Tohle by měla být vlastně největší průprava před samotným sparingem nebo zápasem. Já vím, že to spoustu lidí nebaví a taky vím, potýkám se s tím, že to tak není, ale je to ideální na to, aby jsme po zahřátí těla třeba na tréninku se uvolnili, aby nám pracovali všechny části, které budeme používat v tom zápase. Spousta lidí se snaží opravdu v tom stínovém boxu spíš jenom tak jako naznačovat nebo dělat. Ideální je skutečně navodit tu atmosféru toho zápasu, pracovat. Je dobrý, když celé tělo pracuje, když nohy pracují s úderama, můžeme si zkoušet různý fity, ustupovat ze zadu s útokem, s úderama, postupovat dopředu s úderama. Samozřejmě údery měníme podle toho, jak se nám to hodí. Teď přichází možnosti různých stínových bojů. Samozřejmě můžete si vzít do ruky nějaký závaží, který vám stíží, zpevní vám ramena, stíží vám to pohyb, takže můžete boxovat se závažím, nebo můžete boxovat třeba v sauna obleku s plynovou maskou, abyste nedostávali tolik kyslíku do těla, aby to tělo si zvyknulo na to přehřívání celého organismu a naučilo se s tím pracovat, aby se naučilo pracovat na kyslíkový duch a tak dále. Důležitá informace je u toho stínového boxu furt bej pohybu. Nemělo by nic jakoby vás držet, furt byste měli pracovat. Ideální je držet to, aby tak, jako jsou zápasy, to znamená 3 minuty boxujeme, minutu odpočíváme. Informace další je, měli bychom 70% úderů přibližně tahat přední rukou, stejně jako to je v tom zápase. Přední ruka nám dává ten prostor, je to taková naše, takový chapadlo, který nás upozorní na to, kolik máme před sebou místa, jak to všechno může pracovat. Zadní ruka naopak nepoužíváme tolik, ale měla by být i v tom úderu malinko tvrdší. Dále hlava by už měla pracovat. Máme si představit, že vlastně na nás i ten soupeř útočí. Schováváme se za ty ramena, schováváme se do dvojitého krytu. Reálně by to skutečně mělo vypadat tak, jako to vypadá na sparingu, akorát ten sparing partner není. Pokud trénujete doma, je dobrý třeba si vzít i druhého kamaráda a stínovat proti němu, aby jsme si vyzkoušeli to, co udělá on, aby my jsme se tomu vyhnuli, naučili se s tím pracovat. Stínový box by měl být takovej, že minimálně
3-4 kola na každém tréninku by se měly dát, aby jsme to ještě uvolnili, dopracovali. Což budeme příště taky probírat, budeme probírat, jak by měl vypadat trénink. To znamená různé fáze tréninku, jak by se to mělo zakončit, jak by to mělo být. Což si myslím pro dnešek, asi stínový box. Chápete, kdybyste to nechápali, stačí napsat do zpráv, nebo se můžete zeptat na různé informace. Podmínka je být co nejrychlejší, co nejpřesnější a co nejvíc protahovat jednotlivý údery, protože tam to se nikde jinde nenaučíte, než právě při tom stínovým boxu. Takže mějte se hezky a zítra ahoj.